Bagpipes from Baghdad. When will it ever cease? For Pete's sake, he's crazy to say the least. Bagpipes from Baghdad. What's going through my mind? Half the time when I rhyme, I'm blowing up my bagpipes from Baghdad. Someone's in on the vacancy sign on, cause I'm gone, blowing up my bagpipes from Baghdad. I'm running the streets and act like a madman holding a gun. Nemám chuť řešit, kdo koho okradl. Nemám chuť řešit, kdo koho napadl. Nezajímá mě, čí to byl nápad. Nezajímá mě ten čit. Nezajímá mě dobrých věcí protiklad. Nechci říkat snad. Nechci, aby každý dítě bylo malej smrad. Proč ten boj začínat? Tuhle otázku si začnete podávat. Budeš mi nadávat, budeš mě podělávat. Nebudu tě řešit, nebudu tě zdravit. Nebudu se bavit, nebudu si tě všímat. Já jsem tu ten diplomat a ty ten had, oh my god. Tak rád bych měl všechny opravdu ze srdce rád. Ale když potřebuju čas od času osnatý drát nebo profackovat, tak to asi není úplně OK. Každý chce bejt dneska úplně moc, a.k.a. a velké pán, kdo by to nechtěl. Ale zamysli se nad tím, že šířit dobro je úděl. Ta holka vypadá jako anděl a ty zlobíš jako ďábel. Tak kdo by tě chtěl, kolik tě chtěl, bylo kterým si pomohl a kolik situací, kdy jsi se na někoho, kdo tě potřeboval, vysral. Na jedné ruce by si spočítal, komu si svou pomocnou ruku podával. Jestli si svou rodinu prodal, zaprodal, tak není cesta dál. Jestli si to udělal, tak tvý přání, který jsi spřál, vesmír 100% nepřijal. Komu si co dal, na co jsi to hrál, vlastního stínu se budeš i ve spánku bát. Přestaň bejt kat a karma tě bude si sílu ti vracet. Z toho, co jsem s gaunerama zažil, se mi chce vážně zvracet. Je třeba otočit list a nechat čit v tobě zemřít. Bagpipes from Baghdad.